9. Zdravím vás u nového videa ze 4. dílu. Jo, 4. Nic moc. Já doufám, že to dopracujeme až do 50. dílu. A doufám, že to neskončí v 10. díle. Takže všiml jsem si, že Vilém tady nedostavil úplně tu střechu, takže se na ní vrhnu. Jak to? Já jsem jí stavět celou. Moc hezky nevypadá. Aha. Počkej, mám krump, teď si trošku srovnat inventář. Luk asi nebudu používat. To bude hodně divný. A nechoď na spawn. Jasně, jít na spawn. Ne, ale fakt. A nestrácej tady to. Potřebuju. Ztrácej mozek. Já jdu dolů natěžit. Co? Co? Něco natěžím. Co něco? Prostě orečka. Kamo zlato je. A nevěděl, že mobové jsou orečka. Vytěžíme si prase. Mám lapis. Lapis lazuli. Uhlí. Hej. To neumí být rovný. To je papouška. Yes. Zlato. Ty tam máš papouška. No, dole je papoušek. Máš semínka. No. Oka papouchalka. Stačit nebude. Oka papouchalka. Nejde mu to dát. A škoda. Měli bychom domácího papouška. Kámo, hodili by se nám diamondy. Diamondy. Není celý blok. Jenom hlava hráče, která vypadá jak diamanty. Já to těším. Ale my se nebudeme potřebovat železo. No, já těžím všechno. Jo, ještě hlínu musím vzít. I co? A mám železo. Jak to mám dostat? Podle mě takhle to vypadá dobře. Aha, redstone. Myslíš? Střecha. Ale budu jí muset ještě vylepšit. No, to pěkně. Mám ještě něco dělat? No, podle mě bude tohle stačit, Davide. Bude tohle stačit, co myslíš? Jo, myslím, že jo. Tak já si na tebe teleportnu. Ne. To je... Já tam dodaj co za enter. Pojď, pozvedni to. Počkej. Já tu něco těžím. Tak já zatím taky něco natěžím. Železo, jako podle mě se vyplatí těžit všechno. Jo, tak těž dál, těž. Tady je týpek s litrou a já mu okrad redstone. Come on, typa a co to? Ok. To jde? Mám tě zmlátit? Ne. Nebo? Ne. Měl jsem týpkovi s elitrou, on měl elitru, vytěžil redstone a ono tady získám tu věc, až te to dropne. A já jsem mu tu droplou věc, pšenice vyrostla. Sebral. Pojď to píčili. Davide. Je to? Já mám 2 pšenice. Ale to jsi nečekal, prostě. Pojď to píčili.
natěžit sklo, teda písek na sklo. Už ho těží, David. Jo. Já úplně. Takže teď se staráme o sklo. Léma to nenapadlo. To napadlo. Já ti dám lopatu, jestli. Evidentně ne. Dobře, chceš lopatu? Ne. Protože já už to mám. Prsy. Vezmu si to jabko. Goldy. Prostě já udělám. A dám tam teda tu lapic. Ok, máme 112. Dáme tam redstone. Ten já budu podle mě používat. Uhlí dám do pece. Je železný zbroj. Jakože máme Hele, není to 1.20? Napravdu, že nevím. Počkej, já mám nápad. Dobré? Jo. Já potřebuji ještě 2 železa. Si to necháš. Ale to má moc. Hele, zatím to moc nevypadá, že bych to byla 1.20. Ale to má být malý. Tak já mám 5 železa. Teď si udělám hopry. Já si udělám hopry. Hele, co je nejlehčí na vykraftění z 1.20? Podle mě taky bambusu. Jo, ale kde se hnej bambus? Ne. Já jsem to nevykraftil. Počkej. Já udělám hopr a dám ho pod tu pec, aby to šlo do čestky. Jo? Dej si to do kašety. Tam já tu čestku sunu o blok níž. Hej, vzal si něco? Jo, vzal. Těch věcí. Kamo, ty jsi vzal tu jednu čestku. Fakt? Jo. Okej. Já potřebuji... Já dočasně zničím papě. A tady tu hlínu. Hej, co děláš? Tam shiftuješ? Ne, nešiftuju, já jsem si tam sedl. David. A teď se připravte na tady tu zbroj. Kamo. Hej, Davide! Dej mi tu bednu, dělej. Ne, přece neuhodíš cávka, který sedí v křesle a navíc je tam zabořený. Dělej, vem si tu čestku. Kde? Mi to tam spadlo. Tady to si taky vem. Já budu třídit inventář. Počkej, ne, ten crafting je náš. Ne, asi koho jinýho bych byl. Jakoby, Herobrine. Kámo, nemusíš mi dávat úplně všechno. Máš smůlu. Zničil si tu čestku, no tak si to tam uklidíš. Já jdu dál dolovat. OK. Já ti tam dám... To byla... žebříky. No, 8 mám. Čím to zlato? Tak já ti dám, že já ti dolů hodím žebříky. Jo? Jo, a taky potřebuju ty bloky, jak jsou teď v té úrovni. Keep slide? Jo. Taky mě je taky hoď. Aspoň 2. A mi budou stačit. Jo, chviličku. 2 deep slide potřebuješ. Jo. Ne, už nepotřebuju. A nebo jo. Netěžil? No jako,
tady tu 54 žebříků, to všechno hodí. Ale pomoc mi. Mám tam jít za tebou? Počkej, ještě nechoď. Já to tady potřebuji Vylij osvětlit. tu vodu. Máš torčky? Redstone. Jo, mám. Hej, a vylij tam dolů vodu? Jo, vyle to. Tu díru? Jo, Tak já tam... Počkej. ne. To. Kdybych měl víc koho. Pokud nevíš, tak pomocí shiftu se dá Já stát vím. na žebříku. Kamo, já to vidím. Já už tam vidím. Já lezu po tom žebříku. Hele, můžeš skočit. No ty bys mi to vzal. Ne, nevzal. Fakt ne. Teď ne. Týhle chvíli fakt ne. Skoč. Skoč tam. Vidíš? Tam. Kamo, chceš to? Chceš žebřík? OK, let's go. Železo. Já ti dám žebřík. Jo, dík. Kamo, A teď jak se dostaneme nahoru? no, mám 63. Hele, tady jsou orečka na těžení. Zlato, redstone. No. Nuž. Takže. Pravidlo nikdy nekopej pod sebe, jinak než lávy, no tak jsme porušili. Bo úplně ne, ale našel jsem další kejvku. A vraníš. Hustý by bylo, kdybychom narazili na Wardena. Kde kopeš? Kde kopeš, Davide? Tady. Počkej, A to. pojď za mnou. Okay. Pojď za mnou. Okay. Já jsem tu postavil sloup, na který... Jej, on je oblak vedle. No tak postavím druhý sloup. Co dobrý Dáš oreč. tam dolů vodu, no. Tak jo. A teď tady musíš povinně dát žebřík. Vedle. Ale to... Sem. Láme, ty jsi to... dělali špatně. No tak je, aspoň. Tak počkej, tak já ti dám kabely Deep Slate a ty to postav správně. Jo. Tak sem, takhle sem. Stačí jenom jeden ten sloup. No já vím, ale já jsem zjistil, že jsem dal blbě. Počkej. Kabely Deep Slate se nedá těšit kamenným krumpáčem. A dá. Já No. bych si dal. Mám tady pro vás připravenou kostičku se cílem a se šunkou. Kamo, já zase jdu těžit takhle dolů. No. Ty máš kbelík vody, jo? Takže... Jo, mám. A nebo mi ho můžeš hodit, já ho tam rozliju. Ne. Už budeš chtít jít dolů. Mimochodem nepokládám tam žebřík, protože já žádný nemám. A potřeboval bych, abys ty žebříky dal. Ještě nekopej. Hele, já si Dal. myslím... Položil to. Já lezu nahoru, jo? Ok. Dobrý? Tam nedal vodu. Hej, já nemám kybelík vody. Ne. Tak počkej, tak je... počkej, ještě... Já jenom vylezu nahoru. Jo? Tam vážně nedal kbelík. No já nemohl, já ho nemám. No, každý Minecrafták bych měl mít. No, já bych se udělal, jenomže ty jsi mi ho sebral. Dělej. Potvrď a ukončíme tady to video. Pepe. Do PvP.
Už by to mělo být. No, já si myslím, že u tady toho videa bychom tam mohli Počkej, jak jsi tam ukončit. dostal? Já nevím, ono mě to teleportlo. Tak já si myslím, že to můžeme ukončit. Tak čau.